Dobrý podvečer, vážení přátelé. Letní, krásný, teplý podvečer. Teď jsme se Zdeňkem, kterého tady vítám. Zdeňku, měj se hezky, nebo dobrý večer, dobrý podvečer, ahoj. Ahoj Vladimíre, děkuji moc za pozvání. Jsem rád, že jsem tady a samozřejmě zdravím naše posluchače. Tak to já taky. A my právě, než jsme šli teďka vysílat, tak jsme seděli venku na terase a nádherný vlahý podvečer, krásný počasí. To se mi líbí. Já jsem strašně šťastný, když je takový hezký počasí. Já nemám rád takový tu zimu a tohleto. Já miluju léto. No. Vladimíre, já to mám úplně stejně, ale úplně stejně jako ty, takže výborně. Tak. Zdeňku, jsi tady host, to znamená téma, které by si chtěl probrat. My jsme tady domluvený, jo, to. Jako o tom žádná. Takže o čem se budeme bavit? My si dneska budeme povídat o politické situaci, a to o politické situaci v České republice a v Německu, protože vlastně tyhle ty Česká republika je jasný, to je pro nás směrodatný, ale přece jenom to Německo, tak na tom s tím, jakou na ně máme obrovskou závislost, tak určitě bychom neměli podceňovat ten vývoj tam. A rozhodně bychom měli teda jako si o tom popovídat kor, když máme po letech konečně první velmi pozitivní zprávy. Takže já budu dneska hovořit hlavně o jediný opoziční straně v Německu, kterou je AfD, Alternativa pro Německo, a budeme se samozřejmě bavit i o SPD, protože to spolu souvisí. Ano, oni spolu už se spolupracují a jsou i ve styku samozřejmě. A právě na tom dnešním povídání, vážení posluchači, uslyšíte, jak aspoň z mé strany, ten absolutní rozdíl mezi přístupem německého a českého voliče. Protože to je podle mého názoru, teď subjektivního, soukromého, to je největší markantní rozdíl mezi těmi našimi národy. Mm-hmm. Jo, takže Zdeňku, povídej o AfD, jak si tam stojí teď. Já tedy začnu o tom, jak AfD vysloveně, nejen v průzkumech, ale i ve volbách, tak jak probíhají na různých úrovních, tak jak tam vysloveně válcují tyto volby. Vrátím se do června, kdy 22. června německá veřejnoprávní televize ARD vlastně přinášela zprávy o naprosto pro ně nepochopitelném, jakožto pro mainstream a neuvěřitelném výsledku voleb na zemský úrovni. U nás je to vlastně pozice hejtmana. Krajský volby. Tak, krajský volby, kdy vůbec poprvé v historii AfD, která byla založena v roce 2013, tak vlastně po 10 letech se vyhrály volby na takovýhle vysoký úrovni v tom Německu. Mám dojem, že to bylo Sasko-Anhaltsko. Ano, bylo to Sasko-Anhaltsko a byl to okres Sonneberg. Takže tam AfD tedy má teďkon vlastního hejtmana a v tom červnu je zajímavý, co ARD, tedy veřejnoprávní televize, k tomu všechno napsal. Jsem si to dneska ještě pročítal dopoledne a v podstatě zaprvé se zaprvé se strašně podivovali nad tím, že teda když například v Durinsku, Thüringen v Durinsku, tak tam ten Sonneberg byl v Thüringen, to byly ty první volby. Sasko-Anhaltsko to bylo teďkon, tam vyhráli další. Takže první byl ten Thüringen, Durinsko, a strašně se podivovali nad tím, a to velice dobře poslouchejte, že vlastně na AfD jenom to Durinský byl už před několika lety vydán dohled tedy tím Úřadem pro ochranu ústavy,
V podstatě to není nic jiného než odnož nebo úřad spadající pod tajné služby. No, tajná politická policie by se dalo říct. Přesně tak, Verfassungsschutz. Ano. A strašně se podivovali nad tím, že když teda z důvodu pravicového extrémismu, kterým se tedy zejména ta durinská část té AfD vyznačuje, tak teda dostala tento dohled. Jak je možný, že ty lidé, protože tam vyhráli nějak tuším 50, skoro 52% a 48% měl ten CDU-CSU kandidát, tak jak je to možný, že většina těch lidí tam jako volila prostě takto extrémistickou stranu. Takže to bylo první. A teďkon, ale co bylo důležitější, co tam pěkně provařili, tak to byly ty důvody, proč vlastně ta AfD nejen v tom Durynsku, ale Sasko-Anhaltsko, teď budou další volby, teď budou v Bavorsku, tam dohání, nebo dohání. Bavorsko je specifický. To je bašta CDU. Tak, ale on, tam je CSU. Oni jsou v té unii, takže jsou tam spojení, takže jsou tam silní. Kdyby byli rozpojení, tak AfD by tam taky vyhrála. Ale oni tam mají tu koalici pořád už letitou CDU, CSU, no. Oni to mají celospolkově, ale ta CSU je jenom v tom Bavorsku právě. Takže ono jde totiž to o to, že i když je to tak v tom Bavorsku, tak v průzkumech ta AfD už je na druhém místě. Jo. Předeběhla i sociální demokraty vládnoucí SPD, tedy tu německou, zdůraznuji. Sociální demokraty Spartaj. Tak. Proto je to SPD. Ano. A zelený. Ale pojďme teď k těm důvodům, který uvedla ta veřejnoprávní televize. Protože ty důvody jsou tři a jsou hlavní. Prvním důvodem, proč lidi v tom Durynsku a vůbec celkově, proč jim stoupají i teď preference AfD, tak jsou jejich politický postoje. A pozor, nejenom postoje, ale zejména i návrhy řešení tří problémů. Prvním je migrace, protože Německo je migrací naprosto, samozřejmě od roku 2015 zasaženo, to víme, to, co se tam děje teďkon, o tom si můžeme potom popovídat, to jsou ty Freibäder, ty koupaliště a bazény a tak. Takže prvním důvodem je migrace. AfD navrhuje samozřejmě tu willkommen kultur a tu migraci vlastně otevřený náruče ukončit a ti, kteří se nepřizpůsobili nebo jsou nepřizpůsobiví, tak je prostě poslat tam, odkud přišli. Ve zkratce řečeno. Druhým důvodem je, že válka na Ukrajině. Němcům, na rozdíl od lidí v České republice, tak Němcům strašně, ale strašně vadí dodávky zbraní a podpora války. Jo? A je úplně jedno teďkon, jestli je to dneska ten řekněme konflikt na Ukrajině, nebo jestli to byl Afghánistán, nebo prostě Němci tohleto nemají rádi. Jo? Historická paměť. Přesně tak. Opět, co navrhuje AfD? AfD navrhuje zahájit mírová jednání a tu válku ukončit. Ta mírová jednání, teď koncem tam četl, tam by to mělo jít, tuším, nějak přes Turecko, že by to měli dojednávat. Je k tomu vypsaný určitý postup, ten tady nemusíme řešit. Každopádně je tam 90-denní příměří a schůzky a tak dále. Takže na tohle to Němci opět velice silně slyšej. A to se nebavíme o tom, že Němcům samozřejmě, komu by to nevadilo, vadí i ten odliv peněz, že jo? Který to stojí, protože Němci nejsou hloupí, co se peněz týče, oni moc dobře vědí, že umí počítat. A ten třetí důvod, tak to je celá klimatická politika a Green Deal.
protože u toho se trošku zastavím. Já bych ještě chvilku, jestli určitě, to můžeš, než budeš mít o Green Dealu. Na rozdíl od České republiky, v Německu nevisí ukrajinské vlajky. To mi tady volají lidi, co nás poslouchají z Německa, to za prvé. Za druhý jsem viděl video, že v Berlíně lidi protestují proti válce na Ukrajině pod ohromným transparentem Das ist nicht unser Krieg. Taky pravda. Jo, to znamená, to není naše válka. A další tam byl transparent, a to řeknu český teda, nebo jestli chceš to německý, to je jedno. Chceme mír a nechceme válku. Takže to normálně ukazovali v televizi, protože to bylo stažené z televize. Umíš si představit, že by naše televize, veřejnoprávní česká televize, uveřejňovala takovýhle nápisy, tohle není naše válka, a že chtějí, aby se jednalo o míru? Ne, ne. Víš co, Vladimíre, já považuji za ještě horší, než když média, veřejnoprávní nebo mainstreamová, ukážou, dáme si příklad, třeba takovýhle transparenty nebo záběry z demonstrací, cokoliv, a negativně to ohodnotí, nebo proti tomu, v Německu se říká hecují. Ano. Jo? Ještě horší je... Hecuk. Tak, ještě horší je, když o tom záměrně mlčí. Ano. Jo, to je ještě horší. Když to, a v tom Německu, a já už jsem o tom taky mluvil nedávno, tak je přece jenom ten, to zpravodajství je přece jenom velice rozšířený, jo, o ty témata. V České republice se člověk prostě nic zásadního nemá šanci dozvědět. Absolutně nemá. A když, tak lží. Ano. A máme tady naprosto jasný příklad. Já jsem viděl na německém videu z německé televize, kde tam hovořili o nějaké demonstraci, která byla proti těch migrantům. Byli, něco tam provedli v Drážďanech, to bylo. A ty televizáci tam řekli, že tam bylo na 30 tisíc lidí. Tady na Václaváku v tom září tehdy, tak tam bylo podle mého odhadu 140 tisíc lidí. A co říká naše televize? No tam bylo 70 tisíc. Záměrně ponižují demonstrace, které jsou protisystémové, a navyšují počty demonstrací pro režimní. Ano. To Němci nedělají, protože se stydí, i když stejně jako čeští novináři, tak jsou i ty němečtí koupeny. Já teď čtu tu knižku toho Uda Ulkofte. Ale je to něco příšerného. Je to čtení, který jako novináři se mi zvedá kufr z toho. Jo? A taky on potom nějakým záhadným způsobem přišel o život. Ono se říká, já si to pamatuju, když zemřel, ono se tvrdilo, že zemřel na infarkt. Jo? Ale samozřejmě okamžitě byly spekulace veřejný, že jako jen tak na infarkt rozhodně asi jako neumřel. Nevypadalo. Jo, nevypadalo. Ale to jsem ti skočil do řeči jenom tím, jak jsem chtěl říct, protože jsme se téma, jako je leitmotiv, srovnání německých a českých politických scén. Ano. Takže teď jsme zabrousili do ty veřejnosprávní televize, ARD, v Německu, česká televize u nás. Ten rozdíl je markantní. Tak a teď pokračuji s tom Green Dealu, protože k tomu taky mám nějaké informace. A teď ten Green Deal. To je vlastně třetí bod, proč AfD tak strašně vysoko a strašně rychle letí v Německu nahoru, protože Němci si samozřejmě uvědomují, a už i Němci, kteří říkali ještě před touhletou další novou krizí, že by AfD v životě nevolili, tak říkají, že budou volit už jenom AfD, protože Němci chápou, že ten Green Deal je skutečně cesta do pekel a je to nástroj pro vychuzení lidí. Ano. Vysloveně takto už to ty Němci vnímají. Je to nástroj pro vychuzení lidí. A zničení průmyslu a vůbec ekonomiky, ano, Německa. Ano, protože v Německu... Evropy. Potažmo. Je to přesně tak, protože v Německu dochází
před očima těch Němců k obrovský deindustrializaci, k obrovskému odlivu. To je šílený odliv firem do zahraničí. A to jsme zase u těch médií. Fénix, to je televize, která je taky jako spíš zpravodajská, ale je velká. A oni tam minulý týden z burzy, tam stála moderátorka, za ní byl graf, ona byla přímo na té burze a ona tam říkala, že Německo přišlo o 160 miliard eur jenom díky tomu, že vlastně ty firmy šly, ty korporace a tyhle ty firmy šly do zahraničí, kde mají levnější energie. 160 miliard. Strašný číslo. A samozřejmě to stoupá, protože kam ty firmy chodí? To je dobrá otázka. Já na ní odpovím. Překvapivě do USA. Zejména. Proč? Protože ty Američani mají levný energie. Ano. Mají levný energie. Počínají plynem přes elektriku, pohonné hmoty. Mm-hmm. Takže oni mají mnohem levnější energie než nejlevnější státy v Evropské unii a v Evropě. Ano, ano. Je to přesně tak, jak říkáš. Takže Němci samozřejmě vidí, že jim vlastně upadá ta životní úroveň, že chudnou, že se jim ničí průmysl, protože Němec není blbec. Jo? On ví, že na tom průmyslu, který stál teda na těch dodávkách levných surovin z Ruska, protože to tak prostě bylo, tak, že to je fuč. Jo? A do toho, ještě když někdo zasadí Green Deal, který je naprosto to likvidační, tak ty Němci už jako s tímhle si nesouhlasí. A co teda ta AfD navrhuje? No tak AfD navrhuje odstoupení od Green Dealu a samozřejmě znovu spuštění jaderné energie, postavit tu energetiku zejména na jaderné energii a odprostit se od nesmyslných větrníků a těch solárních panelů, protože to je pro to může být dobrý pro rodinný domek, ale rozhodně ne pro pece, kde se taví ocel. Jo, to prostě nejde. A tam jedna firma, teď nedávno obrovská ocelárna, taky zavřela, protože oni řekli, ty pece musí jet 24 hodin, musí být rozhavený. Jakmile vychladnou, jsou na odpis. Takže oni musí přešamotovat a předělat. Ano, ano. Ano, přesně si to řekl. Takže tohle ty Němci teď všecko samozřejmě vnímají. Nemluvě o tom, že ta inflace, která z toho ze všeho vyplývá, tak a tu situaci samozřejmě zhoršuje, nebo tu inflaci to ještě zvyšuje, že jo, ty Green Deal a tyhle ty věci, tak to se jim taky nelíbí. Takže tím, že AfD má v těchto těch třech otázkách, tedy migrace, otázky války na Ukrajině a Green Dealu, neboli klimatické politiky, má na všechno nejenom kritiku věcnou, ale i řešení, tak těm Němcům se to prostě líbí, protože je to pro ně logický a srozumitelný a proto to AfD vlastně teďkon jede nahoru. A jenom... A proč jede nahoru? Ty jsi říkal, ty věci faktický. Já to vím z druhé strany. Důvody, proč budou volit AfD lidi, kteří to nevolili nikdy, extremisty, protože oni totiž přestali věřit liberálním politikům. Mm-hmm. Oni poznali Němci, že jediné AfD bojuje za obyčejné lidi proti těm liberálům, kteří mají jeden jediný úkol o těch globálních mocností, o těch globalistů hlavních, a to je zničit Evropu jako celek. Mm-hmm. Průmyslově, to znamená ekonomicky, ale i materiálně a lidsky. Mm-hmm. A oni to, ty Němci, poznali na rozdíl od českého voliče.
A jinak, Zdenku, já jsem nedávno zrovna četl vyjádření nějakého, já si nepamatuju to jméno, německého vědce, který tvrdil, jak jsou ty solární panely nerentabilní. Protože oni, aby vydávali 100% výkon, když svítí sluníčko samozřejmě, tak to trvá 4 roky. Aha. Potom každý další rok ztrácí výkon a zárnou až na 30% vlastního toho výkonu. Jenomže návratnost je 6 až 7 let. Takže on říkal, že v podstatě to je nerentabilní proti životnímu prostředí, protože nikdo nedokáže ty staré soláry zničit nebo likvidovat bez ohromných zase finančních a energetických nákladů. Ano. Tak tam psal, že o to, co ušetří se na třeba těch uhelných a jaderných elektrárnách, kdyby tam byly nějaký, tak dvojnásobný počet elektriky spotřebuje jejich likvidace. A žádný podnikatel, protože ty solární elektrárny jsou v Německu taky soukromí, jako tady u nás to mají bývalí politici, pan Topolánek, pan Paroubek, ano. A další, to jsou solární baroni, kteří proto si to takhle vyjednali, aby měli na 30 let zisky pro ní za nic. Tak těm je úplně jedno, že ty soláry, které oni tam dali, takže za těch 7 let dávají jenom 30% výkonu. Jim je to jedno, oni ty peníze dostávají a dělají nebo nedělají. To byl ten důvod, který je proti tomu soláru. A ještě jednu věc. Česká republika, Československo bylo mezi zeměmi socialistického tábora jadernou velmocí. Protože Československo mělo na počet obyvatel hodně jaderných elektráren, měli jsme na velmi vysoké úrovni. Nyní, díky naší přiblblé liberální vládě les do zadků, tak se z tohohle toho místa prestižního pomalu ustupujeme, protože se tady už léta táhne, od doby Nečasové vlády se táhne tady tender na Dukovany, na Temelín, že jo, už tady mohly být ty elektrárny. A teď je zajímavý, víš, kdo masivně a mohutně buduje jadernou energetiku? Polsko. Který nemělo jadernou energii, tak teďka jim tam staví několik jaderných elektráren. A víš kdo? No to mi pověz. Rosatom. Ne. Ne. Ano. Promiň, že se směju, jo, ale... Protože oni jsou opravdu nejlepší. Jo, Westinghouse ten je mimo, ten to stejně nechá, vyhraje u nás Westinghouse. Ten si udělá subdodávky od Rosatomu. Vlastně. Rosatom to postaví za ty peníze, které bychom platili my. Američani sám 100% přidají, my to zaplatíme jako debilové. No jasně, takhle to chodí, jo? I s ropou, s plynem, se vším. Ano. Takže Poláci přišli na to, že bez jaderné elektřiny, energetiky, by Polsko nebylo schopno přežít. A to tam mají pobřeží, kde vanou stabilní větry na ty větrníky a přesto se tam staví, mohutně se tam staví jaderné elektrárny. A to jsem prosím přečetl na českém mainstreamovém webu na Novinkách. Ne. Ano. Tak to teda koukám. Že tam bylo napsáno, že my ustupujeme jako jaderná velmoc a naše místo zaujímá Polsko. Tak tohle mě docela děsí, protože samozřejmě s Fialovou vládou, stejně tak jako Němci s tou Scholzovou vládou, to je cesta prostě k úpadku. Ale když mluvíš o té jaderné energetice, tak AFD není jediná, řekněme, strana v Evropě, která je proti Green Dealu. Když se podíváme do Švédska, který taky masivně bude stavět jaderné elektrárny, protože to není jenom Polsko. To je i Švédsko,
To jsou i další ty severské země. Ano, všichni budou stavět. Finsko, Norsko se k tomu ano, taky připojí, tak, že budou stavět jaderné centrály. Ano, ano. Takže Švédsko to hodilo teďkon taky do Green Dealu právě vidle, protože oni řekli nejenom, že budou stavět jaderné elektrárny, ale oni řekli, že s větrníkama a solárama, ať si Evropská unie laskavě trhne nohou. Jo, že žádný takový nesmysly prostě stavit nebudou, protože je to nesmysl. Je to nesmysl na tu spotřebu, na ten průmysl je to naprosto... Ona tam totiž prohrála volby ta premiérka. Ta je prohrál, ano, ano. A tam získali se... to, vyhráli to ty progresivisti, mm-hmm. oni tomu taky říkali extremisti, mm-hmm. kteří mají stejně jako AFD nebo u nás SPD realistický pohled na problémy a na řízení státu. Ano, pozor, ta energetika, pokud se bavíme o Švédsku, protože to je taky věc, kterou tady se vůbec člověk nemá šanci dozvědět. Tady se útočí na Polsko a na Maďarsko ze strany Evropské unie a politiků pětikolky. Jak jsou protiunijní, jak jsou pomalu kolaboranti a něco všechno. Jenomže, když se podíváme do Holandska, tam se změnila politická situace, když jim chtěli vymlátit... Rutu. Ano. Nejdýl sloužící premiér odstoupil. On tam byl nejdýl v holandský nebo nizozemský historii mm-hmm. Rutu. Tak, mimochodem on je vychovaný taky Světovým ekonomickým fórem, jo? On je jednou z takových těch... globalistických šíbrů. Tak, takže Holandsko, ve Švédsku tam, to jsme se teď bavili, tam se to taky změnilo. A pozor, nejen proti Green Dealu, ale Švédsko, ze kterého my jsme vlastně taky od toho roku 2015 vnímáme ty zprávy, že to je velice jako... imigrační země, nebo pro imigrační migraci. Tak tahle nová vláda, ty najeli na... Ano, a oni najeli na australský model. My si pamatujeme, že Australani nepouštěli na své území nikoho. Přesně toho využili teď Švédi a podle toho odvolávají se na australský, aby nikdo neřekl o nich, že jsou nedemokratičtí. A jako tam tedy ta migrace jako končí, ta liberální migrace. Jo? Takže to je další. A ještě jsem chtěl dodat, jenom aby měli posluchači představu, jak rychle stoupají ty preference, když se vrátím zpátky do Německa, ty AFD, tak toho 22. června měli na celospolkový, teda po celém Německu, měli v průzkumech 19%. A vlastně skončili už tehdy jako druhá nejsilnější strana v Německu. Dneska už jsou na 22%. Prostě furt jim to roste. Jo? Takže je vidět, a čím víc ty média do nich prostě buší, tak tím víc oni začínají, tím víc k ním přechází lidi. Je to zajímavé, že teď v tom Německu se prostě změnila ta věc v tom smyslu, že dřív, když se říkalo v médiích, oni jsou fašisti, oni jsou nacisti, oni jsou já nevím kde co, tak ty lidi to poslouchali a AfD fuj. Ano, jo? Ano, ano. Jenomže najednou se do vlády dostala progresivní Die Grünen zelení. A najednou lidi zjistili, že jsou ještě horší, ale jako z opačního pólu, než to AFD. Jo? A vlastně dneska, když to řeknu zjednodušeně, tak tam nestojí sociální demokrati nebo ty svobodní demokraté jako proti AFD nebo CDU, CSU proti AFD, ale tam probíhá na té, řekněme, ideologické úrovni obrovská válka mezi AFD a Die Grünen. Úplně takhle se to tam prostě... na to. Ano, ano, zelenýma. Přesně na tomhle, takhle to ta společnost tam vnímá. A přesně to, Vladimíre, co jsi říkal ty, tak přesně to...
vlastně říkají i ty vládnoucí strany, které jsou u moci teďkon, to znamená hlavně teda ta německá SPD, ty sociální demokrati, protože oni najednou brečí, že nebyli schopni teda dostatečně lidsky a dostatečně srozumitelně asi s veřejností komunikovat, takže jim to budou muset jako líp vysvětlovat, kdežto, a to přiznal, to bylo přiznané právě i na ARD, že AfD mluví k těm lidem tak, aby tomu rozuměli. Tak. A oni tomu rozumí. Ta SPD a tyhle vládnoucí strany, tak ty de facto, když to přerozím do lidštiny, to komunikace a tohleto, my jsme ty lidi špatně oblbovali a okecávali. Ano. My jsme je neokecali. Tak jsme musíme to zlepšit, aby jsme to okecali. Ale Zdenku, každý takovýto obrat v popularitě strany musí mít spouštěcí mechanismus. Musí tam přijít něco nebo někdo, kdo to všechno, to je ten kamínek, který utrhne lavinu. V Německu to byla ta poslankyně, jak začala zveřejňovat ty svinstva HBK. Jak ona se jmenuje? Beatrix von Storch. Von Storch. Mm-hmm. Ta od té doby, co si tady o ní mluvil, co zveřejnila ty svinstva, tak od té doby já sleduju, že se ta nálada v tom Německu začala otáčet ve prospěch těch, kdo jim dlouhou dobu říkají pořád to stejný a to pravdu. Mm-hmm. My bychom potřebovali něco podobného. Ten kamínek. Mm-hmm. A druhá věc, Zdenku. Ty jsi říkal, že Němci, když se jednou rozhodnou, nikdy se nevolil AfD, ale budu volit AfD, mm-hmm. tak jsou kamenný. Ano. Oni si zatím stojí. A to je ten zásadní rozdíl mezi německým a českým voličem. Mm-hmm. Zatímco SPD, které je, jak říkám, na jedné lodi s AfD, tak dělá tutéž práci, má tytéž názory, ano. tytéž řešení, ano. protože nabízí řešení. Málo kdo z posluchačů ví a vůbec z lidí u nás v České republice, že pro zlepšení situace v České republice každý rok navrhuje SPD v okolo 50-60 změn špatných zákonů. Ale protože předtím Babišova vláda ten to dělá z osobní nadutosti, protože ten přece nemůže přijmout názor někoho jiného než svůj. Hmm. A tato vláda, ta to dělá jenom z uvědomí 108, že si můžou dělat, co chtějí, tak tyhle ty zákony většinou se ani neprojednávají. A jsou to přesně ty záležitosti, o kterých hovořili ty, že to AfD oslovuje ty lidi. Uh-huh. Jo, tady ty média o tomhle tom nehovoří. Vůbec nehovoří česká média o těch návrzích zákonů. Mm-hmm. Hovoří o tom ve svých vystoupeních, o tom hovoří Tomio, hovoří o tom poslanci, hovoří o tom, kdo se z SPD, a to je ten rozdíl. Ti lidi jim nevěří. Klasické prohlášení, já jsem byla v SPD hned ze začátku, teď jsem vystoupila, protože nevěřím Okamurovi. Proč? No, protože mu nevěřím. Hmm. Ten Okamura neudělal jednu jedinou zásadní chybu. A AfD dělá taky chyby. Každý člověk, každá strana dělá chyby. Je to tak. Chyby dělá i SPD, ale jsou to chyby marginální. A tady právě je ten rozdíl. Němci pochopili, kdo to s nima myslí, dobře? Kdo se jim stará o to, aby měli ten plnej talíř, a aby měli dost peněz na důchody a jdou za nima. Hmm. Tady u nás to též dělá SPD, ale takovou podporu nemá. Hmm. To je ten rozdíl mezi německým a českým voličem. Hmm. A pak to dopadne tak, Zdenku, že lidé jsou hrdí, že volili srdcem a volili malinké strany.
1 170 000 hlasů spadlo pod stůl, z toho profitovali vítězné strany, tedy pětikolka, ale oni mají svědomí čisté. Oni si vůbec neuvědomovali a neuvědomují, že těch 1 000 000 hlasů umožnilo vládnout těmhle zločincům, kteří nás chtějí zničit. Oni to mají za úkol. Ano, je to přesně tak. Takže a takhle to vidím tedy já ten rozdíl. A druhá věc, se tě zeptám, jak často a jak si myslíš, že jsou cinknuté ty výzkumy veřejného mínění v Německu? U nás víme, že ty výzkumy vycházejí podle toho, kdo si to objedná, kdo to zaplatí. Tak v Německu relativně, teda co se týče těchto z těch průzkumů, řekněme těch politických stran, tak tam docela souhlasí. Ono to bylo teď vidět i před těma volbama. Ono vždycky jsou tam takový spíš ty hrátky jako o tu těsnost, jo? Jestli bude ta strana těsnější než tato, ale jako v tom pořadí třeba, jak a percentuálně tak to tak, já jsem si opravdu za ty roky nějak moc nevšiml, že by vysloveně někdo se tam jako příšerně seknul, tak jak je tomu zvykem tady, jo, v České republice. Tak to se nesekají, to je záměr. Tady je to záměrně manipulovaný. Ale Vladimíre, my jsme o tom se bavili před vysíláním a já to znova bych rád zopakoval, protože v Německu se průběžně dělají průzkumy těch řekněme politických stran, kolik lidí by je kam volilo a tak dále, ale u nás nic takového nevidím. Já mám poslední dobou totiž takovej dojem, že tady záměrně se naprosto mlčí a žádnej průzkum nebo žádná prostě analýza, nic není teďkon jako viditelná nebo zveřejněná, provedená, protože pokud ano, tak bychom se možná všichni strašně divili. Já totiž to, když opravdu se ptám tady lidí a ty lidi jako se o tu politiku už teďkon zajímají mnohem víc než dřív, tak lidi, kteří prostě volili i tu pětikolku nebo nějakou z těch jako stran, tak oni mi říkají, no já když to vidím, já budu volit už jenom SPD. Ano, oni mi to píšou i lidi taky, tohleto, samozřejmě jsou to jednotlivci, ale co se týče toho, se vrátím k tomu, k tomu výzkumu veřejného mínění. Já od vzniku SPD to sleduju velice pozorně, nebyly jediné volby, a to mám na mysli dvoje, parlamentní, senátní, komunální, krajské, kdyby se ty výzkumné agentury plus minus trefily. Například v roce 2021 agentury, renomované agentury dávaly SPD 5,5%, některé dokonce 4,8%. Měla skoro 11. Čtyři roky předtím, tam ten rozdíl byl ještě větší, protože tam měli 22 poslanců, teďka jenom 20. A tohle to není matematickou chybou, tohle to není špatným odhadem, tohle to je úmysl. Ano, já jsem o tom naprosto přesvědčený, protože já jsem opravdu v tom Německu na takovýhle dramatický odchylky, který jsou samozřejmě úmyslem, nikdy nenarazil v těch průzkumech, nikdy. Ale ještě když jsme se bavili o té veřejnoprávní televizi, tak tam teďkon zazněla jedna strašně zajímavá reportáž a ta se týká i České republiky. Tam totiž moderátorka říkala, že nějakých 600 největších novinářů z celého světa vyšťárali, že na tuším 300 politiků z celého světa, těch nejvýše postavených, si přesouvá teďkon peníze do daňových rájů. A teď dobře poslouchejte, co tam zaznělo.
Jako první tam byl, tuším, prezident Jordánska. Jako druhý prezident Ukrajiny Zelenský. A pozor, jako třetí Andrej Babiš. Tak to jsem šel teda málem do kolen. Nevím, jestli, nevím, jakou relevanci tato ta zpráva má, ale... Každopádně je to zajímavé. Je. O tom já jsem četl, teďka ale nevím, na nějakých cizích novinách, nepamatuju se kde, že Zelenský si za dobu svého prezidentování měl vydělat přes miliardu dolarů. Já jsem teďka nevím, jestli dolaru nebo euro, to nevím. V dolarech to uvádí. Dolaru, přes miliardu dolarů. A má asi 12 honosných staveb nakoupených po Evropě, byly tam i vyfocený, některé. Třeba v Toskánsku tam byla úplně taková ta vila z toho stříbr, toho bílého mramoru v tom antickém stylu, jo. Takže aspoň vidíme, kam chodí ty peníze, které posílá celý svět Ukrajině na to, aby porazila Rusko. Kam chodí. Další věc, a to bylo i u nás v mainstreamu, že se profláklo, že většina poslanců ukrajinské dumy si v poslední době, teda v době od 22. února 22, takže si nakoupili většina z nich drahá západní auta, když ty nejlacenější jsou v hodnotě v okolo 2,5-3 milionu korun. Tam bylo srovnání s to, kolik hřiven to stojí, kolik hřiven vydělávají, je to naprosto jasné. My jsme okradeni, my důchodci, o 12 000 korun za rok. Na tom svinstvu, co udělala tato vláda. No a ty peníze jdou na Ukrajinu, my si na to půjčujeme, 10 miliard jsme si půjčili s velikým úrokem, zaplatíme za to víc, ještě než bychom si vzali na něco jiného, jenom proto, aby se mohli půjčit Ukrajině. Ty nám to nikdy nevrátějí, a oni si za to kupují drahé auta, rozkrádají to a kupují si baráky. A další věc, co jsem se dočet a to se mi zajímá, co na to budeš říkat. Na Ukrajině je enormní nedostatek střeliva, munice v té válce. Stěžují si na to vojáci ukrajinští a velitelé ukrajinští. To je od začátku. A dokonce jsem přečetl názor nějakého anglického vojenského odborníka, že ti Ukrajinci musí střílet enormně rychle, protože není možný, aby tolik nábojů vystříleli bez jakéhokoliv viditelnějšího výsledku. A pak jsem se v jiném článku dočetl, že některá jednotka Ukrajiny sice dostala papírově spoustu střeliva, ale ono to tam nedorazilo. Ono se to někde po cestě ztratilo. Proto oni tak rychle střílejí. Protože se s tím kšeftuje. Mimo jiné, už se objevilo ve Francii nabídce pro ty různé gangy americký HIMARS. Jo. Ano, a za pár dolarů. De facto. Tak to je zajímavý. Já akorát vím, že to, co zveřejňuje zprávy německý mainstream, tak ty teďkon zveřejnili zprávu. A to je právě další důvod. Tím, že to ten mainstream zveřejní, tak ty Němci prostě už jim do této politiky hážou vidle. Protože německý mainstream teďkon zveřejnil zprávu, že ta slavná protiofenzíva, kterou tady naše tuzemský média reprezentují nebo prezentují jako strašně úspěšnou, Vladimíre, tak opět německá ARD v Tagesschau, což je hlavní zpravodajská relace, tak oni napsali článek, že jde pomalu a že jde, jak oni to tam napsali, že je pomalá a nějak neefektivní, no každopádně, že se jim to vůbec jako nedaří. A těch zpráv přibývá, to je někdy z minulého nebo předminulého týdne, pozor, jo. A těch zpráv samozřejmě přibývá. Dneska už se o té takzvané protiofenzivě radši moc jako nezmiňují. Určitý
jenom jakože dílčí úspěchy. Ale víš, co ta ARD napsala? Nevím. Že nějaká nějaká ukrajinská ministryně nebo nějaká vysoká úřednice tak doporučuje, aby se o té protiofenzívě radši vůbec neinformovalo, protože situace je nepřehledná. Mm-hmm. A teď ti něco povím. Protože Němci zveřejnili, protože samozřejmě tam dodávají, že jo, taky ty leopardy a tyhle ty, tenhle ten šrot, ze kterého už je dneska šrot, tak 1200 tanků jenom od zahájení oficiálního zahájení té protiofenzívy takzvaný, 1200 tanků na šrot. Tuším, že to bylo 28 tisíc nebo 35 tisíc mrtvých vojáků, jo, ukrajinských. Na ruské straně to bylo tuším 8 tisíc, jo. Ty ztráty jsou naprosto enormní. A teďkon Biden slíbil teda, nebo USA přiklepli ty kazetové bomby už Ukrajině. Už se začalo včera s nimi střílet. A to je... vlastně jejich poslední šance, podle toho, jak to uvádí německý mainstream, to je Ukrajinců poslední šance, jak ty Rusy teda vytlačit z těch jakože zabraných území, protože oni už nemají vůbec nic. Oni personálně ani tou normální konvenční vojenskou technikou prostě nejsou schopní udělat krok. Tohle to uvádějí německá mainstreamová veřejnoprávní média. Takže teď přijdou na řadu kazetové bomby. Otázka je, jakou to bude mít odezvu z Ruska, protože minulý měsíc samozřejmě Medvěděv jasně řekl, že jakmile někdo začne používat zakázanou muzici. No, ale hlavně tam jde o ten obohacený uran, o tu radioaktivitu, tak, že oni odpoví obdobným způsobem, jo? Takže tohle to může... Oni odpověděli, protože ty největší zásoby, včera to říkal Ivan Kratochvíl, ty největší zásoby těch ochuceného uranu, těch jsou střeliva, tak vylítli do vzduchu. Jo, takže se ten radioaktivní mrak pohybuje a z těch informací, co jsem se včera od něj dověděl, tak okamžitě Američani poslali to pozorovací letadlo, který měří stupeň zamoření v ovzduší. A to lítá právě nad tím Ukrajinou ovládaným územím. Aha. Takže proč asi by tady bylo tohle? Je to něco jako ten Avax, něco podobného, ale má to jiné zaměření. Tam to je špionážní, že jo, tohle je tohleto. Ale ještě jednu věc. Dneska jsem přečetl si na našem mainstreamu, jak úspěšně ukrajinská armáda protiofenzivu provozuje nebo provádí, protože dobila jeden ostrov. Já nevím kde, to se nenapsalo, jaký ostrov, kde, jak je to veliký ostrov a tak dále. Dobila jeden ostrov. Já jsem si hned vzpomněl na film Ostře sledované vlaky, jak tam ten Brodský, co by ten německý vlez do prdelista, vysvětloval, jak je strategicky výhodný, když oni se o 300 kilometrů vrátějí ve frontu, zkrátějí, aby potom o 10 kilometrů postoupili. Jo. Je tragické, kolik lidí, mě nadávají, že jsem chcimír a já nevím, idiota, já nevím, co ještě. Jo, tak to... Jenom proto, že já nemám rád zabíjení, nemám rád násilí a jsem proti jakékoliv válce. A je to zbytečný. A stejně ta válka nikdy nic nevyřešila. Nakonec stejně se to vyřešilo potom, až umřeli miliony lidí, tak se to vyřešilo po první světové válce Versailleskou smlouvou, sice blbě, ale vyřešilo. A při druhé světové válce, ještě před koncem se to vyřešilo v Jaltě a po válce v postupimi. To se dneska zpochybňuje. Aha, to taky už, ano. Jo. No, samozřejmě každá válka vždycky končí u jednacího stolu, takže já nevidím důvod, proč tohleto prodlužovat, když
by to mohlo vést prostě k eskalaci takový, že by tady nemusel zůstat nic jiného než jenom prach, ale jak si, já jsem se tady hrozně smál, jo, protože ty jsi mluvil o tom, že český mainstream teda píše o tom, že Ukrajinci dobili Ostrov. No tak to jsou žabaři, protože německý mainstream teď naposled psal, že dobili pole. Sice malá, ale dobili pole. Já jsem v tom článku pořád čekal, jaký se tam ten ostrov objeví, jo. A říkal jsem si, Harko, ty jsou dobrý, oni asi dobili Grónsko, jo. Nebo něco takového velikého. No, dobili ostrov, nepsali jaký, nic, dobili ostrov. Ale zpátky k těm Němcům, jo. Prostě těm Němcům, když jim mainstream a veřejnoprávní média teda ukážou, že tady jsme poslali tolik a tolik tanků za tolik a tolik miliard eur a tolik munice. A teďkon ty Němci to samozřejmě, že jo, vidějí, to jsou jejich peníze, to jde z jejich peněz, daňových poplatníků. A teďkon vidějí, že oni to tam pošlou a za 3-4 dny teďkon jim v těch zprávách řeknou, že z toho zůstal ze všeho jenom šrot, no tak ty Němci samozřejmě jako za prvý z toho důvodu teda jako jim to přijde samozřejmě zbytečný, no a za druhý oni Němci a co jaký jsou, oni nemají rádi, když umírají lidi a už vůbec nemají rádi, když umírají lidi jako jejich vinou, jo? Protože tady se zase proti tomu establishmentu v tom Německu otáčí ta, řekněme, převýchová 70-letá od konce druhé světové války, kdy do nich samozřejmě vtloukávali, že nesou vinu za druhou světovou válku a že se za to musí samozřejmě jako stydět a kde si cosi, jo, což ano, na jednu stranu samozřejmě nesli na tom svůj obrovský podíl, ale, nebo teda největší, co se týče potom té války, ale na druhou stranu ty Němci mají v sobě prostě zakódovaný to, že oni jako nesmí zabíjet, nebo mimochodem nevím, jestli to víte, ale Německo oficiálně nesmí třeba mít jaderné zbraně. To je v rámci nějakých poválečných dohod. Ano. Oni nesmí mít jaderné zbraně ani nějaký tak těžký zbraně toho dalekého doletu a takovýhle tyhle ty věci. Proto jsou tam nacpaní v Německu Američani. Ano. Mají tam ty zbraně tam mají. Ano, a mají tam právě Američani. Takže ty strategický, dalekonosné rakety. Ano. Ano, takže to jenom tak, jako že jsem odbočil. Ale na závěr k té politické situaci ještě, proč je pro nás tak důležitá? Protože my vidíme, že stejně dřív nebo později se ta politická situace přetočí. V tom Německu určitě. I když Fejzerová, což je ministryně vnitra, vyhrožovala teďkon a nebyla sama, že nechá AfD zrušit jako politickou stranu, tak to se jí nemůže povést, to by musela porušit prostě právo a to ona asi jako těžko by se jim to tam povedlo. Takže AfD nezrušej. Nicméně ani CDU, CSU, tato unie těch dvou politických stran, který se profilovali celou dobu jako konzervativní zejména, a které teda samozřejmě Merkelová přivedla na cestí a jsou z nich tyhle stí jakože liberálové, tak tady pomohlo to, že právě tahle CDU, CSU přestala pro spoustu lidí být opozicí, protože oni na jednu stranu, když teď jsou v opozici, tak řeknou, my jsme vždycky říkali, že migrace musí být kontrolovaná a musí se s ní opatrně a ne tak, jak se to... Ale na druhou stranu od roku 2015 to byli právě oni. Dělali opak. A ty lidi nejsou blbí. Oni to vědí, jo? A to bychom takhle mohli pokračovat dál. A tím, že ta AfD se opravdu má reálnou šanci
Otázka je podle mýho názoru opravdu, jak dlouho to bude trvat dostat k té moci a CDU-CSU se bude muset prostě převychovat nebo nějak přeorientovat politicky, tak tím, že ta SPD s nima opravdu velice intenzivně na té evropské úrovni spolupracuje, tak já jsem přesvědčený o tom, že tady u nás nemá smysl ve volbách házet lístek nikomu jinému, než teda SPD, a já teďko nevím, jak oni budou, nebo nebudou ještě v té koalici s Trikolorou. Budou voleb a bude to dlouhotrvající. Tak, mně se to líbí, teda musím přiznat. A oni nejsou jenom Trikolora, tam jsou ještě nějaký další menší strany, jo, které už tam byly, ale ta Trikolora byla taková nejznámější, takže já jsem velice rád. Budu se o tom bavit příští čtvrtek s místopředsedou Trikolory panem Petrem Štěpánkem. Takže my potvrdili, jsme spolu hovořili, že to je dlouhodobý kontrakt podepsaný a já jsem tomu rád. Takže to je výborný, no a na závěr úplně řeknu, že my budeme možná opravdu ještě překvapení, kolik hlasů v těch následujících volbách SPD doopravdy skutečně bude mít. Se to hodně bude fixovat. Ano. Manipulovat. Ale na závěr ti řeknu jednu perličku. V Německu i tady u nás jsou ekoteroristi šílený. No. To je něco strašného. Já jsem viděl v Německu, jak kamionáka tam nechtěli pustit, on je odhrnul nakonec. Jo? Tady u nás v Praze blokují magistrálu, lepí se tam. Jak to, že paní těm ekoteroristům nevadí a paní, tomu dítěti, nemocnému, té Grétě, Thunberg, nevadí ta válka. Vem si, že takový tank Leopard 2, to jsem se dneska dočetl, jo, má 1500 koní, spotřebu má 100 litrů nafty, na 100 kilometrů 150 litrů nafty. Ano. Když jede v terénu, valí se mu z výfuku černý čmout, jako těm americkým náhradákům, když to hodně vidí s těma výfukama vošo. Jak to, že proti tomu neprotestujou? Tak u těch aktivistů je to úplně jednoduchý. To jsou aktivisti, kteří jsou napojení právě na, jak jsme spolu měli vysílání týkající se toho ministerstva hospodářství německého Habeckova, Greichena a týhle z tý krakatice a tý obrovský tý, tak samozřejmě do tohohle z toho tam jsou zapojený i neziskový organizace. A tihle cti jakože aktivisti, tak samozřejmě to jsou těmato neziskovýma organizacema placení, a teď mi to odpusťte, idioti, kteří jsou bez práce, nechodí do škol a v podstatě tohleto mají jako, řekněme, přivýdělek. Oni nepřemýšlí, jim nejde o tu věc jako takovou, o nějaký klima, jo? Jim o to nejde. Tohle to jsou vysloveně placení. To dělají za peníze. A já je nazývám ekoteroristama, protože to jsou mimochodem ten řidič toho kamionu. Tak jsou toho plný německý mainstreamový média. To viděl. Samozřejmě, že politici požadují nejvyšší tresty a teďkon soud, že už bude rozhodovat brzo o tom, jestli mu seberou řidičský oprávnění a licence a nevím co všechno. V tom Německu jsou opravdu velice radikální, oni se nelepí jenom na zem, oni normálně na křižovatce si vezmou lepidlo na ruce, skočí ti na auto, takhle se tam přilepí a nazdar, takže oni jsou jako fakt strašně prostě drzí, ale pozor, má to, a toho se politici bojí, tohle má potenciál vyvolat obrovský nepokoje, něco takového, jako bylo teď ve Francii. Tam totiž podle Mossadu probíhá už občanská válka mezi bílým křesťanským původním obyvatelstvem a muslimskými migranty. A já jsem četl právě, když jsem viděl tohleto z toho Německa, ty komentáře,
A tam jsem četl od nějakého člověka velice zajímavé přirovnání. Úplně na závěr. Tito ekoteroristi jsou novodobé brigáte Rosse. Mm. To byli teroristi. Mm-hmm. Pamatuješ, jak byla ta Majorhofová? Ano, jo, ano. Brigáte Rosse. Mm. Brigáte Rosse. Mm. Jo? A to jsou oni. Mm. Já bych to přirovnání toho německého pisatele, co to tam psal, já bych tomu věřil. Jo, jo. A my bychom si to měli uvědomit, kdo to byly tyhle ty červený nebo rudý brigády, mm-hmm. a měli bychom si to osvětlit, protože je to velmi nebezpečná záležitost. Velmi nebezpečná, protože to je organizovaný a placený mocnými vrstvami. Ano. Je to organizovaný zločin. Ano, ano. Tak. Tak, vážení přátelé, hodina uběhla, jako vždycky. Ježišmarja, no jo. Takže my si dáme se Zdeňkem přestávku, pustím nějaký pěkný písničky, který mám připravený. A vy můžete psát k tomu dnešnímu povídání vaše příspěvky na SMSky. SMSky na telefon 731 720 756, a samozřejmě o 8:45, až se tady opět uslyšíme, tak můžete volat jít přímo do vysílání. A teďka jsem slíbil ty pěkný písničky, tak začnu hned Jirkou Schellingerem a Olovým domem. Tak je po přestávce. Ještě jednou tady vítám Zdeňka Chytru, ahoj. Ahoj Vladimíre, dobrý večer. Ještě jednou vítám vás, naše posluchače. A protože jsem nezaregistroval ani jeden jediný dotaz, ani SMS-ka, nic, tak já opakuju, že telefonní číslo 731 720 756, a my se budeme bavit ještě chvíli tedy o těch důležitých informacích. Mm-hmm. Zdeňku, ty máš ty informace z německého tisku, mm-hmm. mainstreamového. Ano. A já si myslím, že to je docela důležitá informace, kterou by si mohl říct o tom tranzitu plynu a ropy, mm-hmm. přes Ukrajinu. Ano. Protože je to zhruba tak 3 neděle, kdy se na mainstreamu objevila zpráva nebo vyjádření německého ministra hospodářství a klimatu Habecka. Známého. Ano, Habecka. Ano, Habecka. A on to ustál. No, oni už to tam takhle, co ustál. Oni se tam drží jako u nás ta pětikolka. Nikdo je nechce, ale nejsou páky, jak je sundat. Mm, jo? Mm. Já se ještě dostanu potom k Scholzovi, tam jo, je taky jo. Zajímavý vývoj. A Habeck prohlásil, že vzhledem k tomu, že Ukrajina neprodlouží smlouvy na tranzit plynu a ropy do Evropské unie, a že vlastně tenhle ten tranzit těch komodit se přes potrubí vedoucí přes Ukrajinu zastaví, a tam je to hlavně i relevantní pro jižní Evropu, protože Turk Stream například a tak, tam to taky proudí nějak částečně přes Ukrajinu, tak že Německo bude muset v zimě buď to radikálně omezit, anebo úplně vypnout celý německý průmysl, aby v jižní Evropě v zimě občané nezmrzli. Takže tenhle ten vývoj je taky velice varovný. No a samozřejmě tohle, když Němci slyšejí, tak v podstatě začínají chápat, že odtržení od těch ruských surovin, který bylo historicky prostě proto Německo zásadní, takže je blbost. Začínají to chápat i lidi, kteří jako to ze začátku nějak moc nechápali, nebo jim to bylo jedno. No a tím, že AfD je pro znovu vlastně obnovení dodávek těch ruských komodit, tak i díky tomu jim tam rostou ty preference. A teď si řekněme ještě, proč k tomuhle tomu vůbec docházelo. Proč vůbec došlo ke konfliktu na Ukrajině, proč došlo k té energetické krizi.
a vezmeme si to do té, k té dření toho problému. Když se začal budovat první Nord Stream, tak se mohli Američani zbláznit. Ano. Když se začal budovat druhý Nord Stream, začali Američani Němcům vyhrožovat. A proč? Panuje tady ohromný strach jako před první světovou válkou, že se spojí, úzce propojí dvě nejsilnější evropské země, Německo a Ruská federace. Umíte si představit, kdyby úzce spolupracovali obchodně za velmi výhodných podmínek a cen dvě nejsilnější evropské země. Německo jako nosná země průmyslu a Rusko jako nosná země surovin, kdyby a v podstatě průmyslu taky, tak to by v podstatě znamenalo, že veškeré plány Spojených států na vydrancování Evropy budou vníveč. Proto byla první světová válka. Za té druhé světové války to vyprovokovali zase Angličani. To bylo celkem jasný. A tomu se teďka nechci vracet. Ale proto museli být vyhozený do vzduchu oba dva Nord Streamy. Proto musela vzniknout válečná situace mezi Ukrajinou a Ruskem, protože Ukrajina nebyla nic jiného než politický, pučistický konstrukt Spojených států. Jistě si, vážení posluchači, pamatujete vyjádření státní tajemnice Victorie Nuland, která prohlásila, protože to ujítlo nějak, byla ožrala asi, anebo ona se ráda napila. Jo. A pak prohlašovala pravdu. Že Majdan v roce 2014 stál Spojené státy 5 miliard dolarů. A dokonce tam přiznala, že se tam rozdávali těm demonstrantům hašišové koláčky. Aha. Jo, aby, a to tam všechno dodávali. Předtím, než to tam vypuklo v tom Majdanu, tak se tam střídali ředitelé tajných služeb všech států. Byl tam ředitel CIA, byl tam ředitel FBI, byl tam šéf Mossadu, byl tam šéf MI6, tam se to střídalo. Takže ta válka, to byl konstrukt právě Ameriky nebo Spojených států a Velké Británie proti Německu a Ruské federaci, protože nemohli přece připustit, aby tyto dvě země úzce hospodářsky spolupracovaly na mírových zakázkách, protože by Američani tady přestali mít kšeft. Takhle si vemte, oni musí zničit kompletně průmysl Evropy. Oni nám sem budou rádi za veliký peníze dodávat své výrobky. Protože musíme si s někou uvědomit, že Spojené státy 200 let parazitují na tu svoji Pax Americana. Oni si vyrobili právě nad tím, že parazitovali na celém světě. 200 let amerických agresí. Je to v našem archivu, ty pořady. Ano. Takže to hovoří samo za sebe. Je za nima desítky a stovky milionů mrtvých za těch 200 let. A toto, to je ta dřeň toho konfliktu mezi 50 státy, včetně států NATO, a Ruskou federací a většinou světa, který stojí za Ruskou federací. A teď si představte, Spojené státy mají šílený problém, protože se jim tam stát od státu odhlašuje od petrodolaru jako rezervní měny, to znamená, že přestává obchodovat s ropou a s různými ropnými deriváty v petrodolarech, ano. Ale přechází buď na národní měny. A nedávno jsem se dočetl, že Čína a Rusko spolu s dalšími státy BRICSu se dohodli, že co nevidět, dají na světový ekonomický trh novou čistě zlatem
podloženou měnu. A už se přihlásilo na 80 států světa k tomu. Dokonce žebrá o přijetí do BRICSu Macron byl v Číně, žebrá o to, Čína ho vyšoupla. Saudové, největší kamarádi Spojených států, už nekupují, neobchodujou americkým dolarem a ten princ jejich nějaký tam blinkna, teda ministr zahraničí nebo státního tajemníka, jak se říká, ve Spojených státech tak ho vyhodili. Tak tady ta válka, kde umírá stovky tisíc nevinných lidí, včetně civilistů, včetně dětí, tak je jen a jen kvůli mocenské nadvládě Spojených států v Evropě. Je to přesně proto byly ty velké minulé války. Jak jsi mluvil o těch Nord Streamech, tak je, zajímavá zpráva se taky objevila na Washington Post. Ta zpráva hovoří o tom, že ten útok nebo ty výbuchy, že jsou důkazy, že Američani mají, jo, ale pozor, mají Američani, ano. Že to udělali Ukrajinci a Poláci. Ano. Jo. Z jachty výletní. takže to byla jedna zajímavá zpráva, ale je pravda, že Američani byli od začátku proti tomu projektu Nord Stream, tomu plynovodu, protože Němci moc dobře si byli vědomi, že Amerika má ten vliv na Ukrajině, takže v podstatě Amerika může kdykoliv odstříhnout Německo od té suroviny. Nicméně jednička se teda podařila, dvojka Nord Stream 2, tak tam ano, to už byl vlastně jako prezident Trump, on vydal na všechny firmy, které byly do toho zapojené, a to byly firmy ze Švýcarska, z Německa, z Ruska a ještě další, tak na ně vydal sankce, takže opět sankční politika, ale pozor, co jsem nevěděl, a to jsem se dočetl na Washington Post 2 týdny dozadu, on ty sankce posléze zase ale zrušil. Takže víme, proč musel být odstraněn. On je zrušil proto, že okamžitě ruská strana řekla, že má dost svých kapacit, že ten Nord Stream dodělá sama a zvedla se proti Trumpově rozhodnutí sankcí ohromná vlna nevole v západních světech nebo zemích, protože na tom profitovaly ty západní firmy. Byla tam dánská firma, ano. Byly tam norové firmy. A další, to jsou skládačka, to je střípky. Kdo to udělal? Vemte si, jak je to zajímavé. To je náhoda, já se úplně divím, jaká náhoda. Krátce před těmi výbuchy na jednice a dvojce Nord Streamu, tam bylo velké námořní cvičení států NATO z největší účastí amerických lodí plus států takzvaně spřátelených. To bylo znamená i severských států, které nejsou členy NATO. A při tomto cvičení jsme se dočetli, že se srazily nějaké lodi a dokonce jedna dánská fregata se potopila. Ale objevily se tam lodě, které válečné, speciální, které součástí toho cvičení nebyly. Byly to anglické plavidla a americká plavidla. To znamená další skládanka. A pak se tam najednou objevilo, že tam přijela nějaká výletní jachta, že tam jsou stopy ukrajinsko-polské a tak dále. Já jsem tady měl vojenské odborníky, který tvrdí, že to byla vysoce specializovaná operace vojenská, kterou by nějaké amatéři nemohli udělat, protože to potrubí
bylo zalito do tak veliké masy betonu, že nějaké amatérské bomby by tomu vůbec, právě kvůli tomu to bylo takhle udělané, že to muselo být opravdu šílená nálož, že by to tam vyrvalo 100 metrů toho a že to nemohla udělat nějaký amatéři. Takže a druhá věc je, vemte si sankce Trumpa, nevůle západního podnikatelského světa, zase je odvolal, no Trump už nesměl být zvolen, přišel tam nemocnej Biden a Nord Stream 1 a 2 není. Hmm. Ale zeptám se tě jinak, co to je za idioty ty Rusové? Oni jsou idioti. Oni válčí s Ukrajinou. Hmm. Je to speciální operace denacifikace, já nevím. Je to válka, takže vám nazýváme věci pravými jmény. Zděnku, jestli pak víš, čím topila v zimě Ukrajina? No tak... Ruským plynem. Já jsem to chtěl říct. Oni nezastavili na Ukrajinu dodávky ruského plynu. Samozřejmě Ukrajina musela platit. Oni to chtěli zadarmo, oni kradli. Největší sranda. Možná si to nějaký posluchači pamatujou. Ty určitě taky. Před nějakým časem tady byla plynová krize, kdy se strašně nedávalo na Rusy, že přestali dodávat plyn a my jsme museli půjčovat po Slovensku plyn, aby vůbec měli nějaký plyn. Já si to pamatuju. No ale ono to tak nebylo, že by Rusové tam posílali ten plyn, že Ukrajina jim neplatila. Oni to kradli tam. Oni to kradli. Tam je transitní plynovod a pak je plynovod pro Ukrajinu. Tam do toho ukrajinského spotřebního potrubí přestal proudit plyn, protože neplatili. Ale na tu transit tam to šlo. A Ukrajinci to začali krást. Tak to v podstatě Ukrajinci zavřeli a pouštěli si to všechno, ukradli to k sobě. Ale nadávalo se na Ruskou federaci. Přitom to udělala Ukrajina. A přesto oni dodávají té Ukrajině plyn i ropu. Ty Rusové. No, takže to jsou asi idioti. No, asi jo. Asi jo, ale tak, když je to pro ně ekonomicky výhodný. A teďka pojďme spekulovat. Ano. Dejme tomu, že ta Ukrajina ten transit neobnoví. A ten plyn a ta ropa sem, to je u nás se jedná o ropovou družba. Sem přestane proudit. Tím přestanou mít peníze i ten Rusněft, nebo jak se to jmenuje? Rosněft. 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 Tak, no jasně, to je Rosia, Rosněft. Normální adekvátní odpověď by byla, zastavíme tedy i na tu Ukrajinu veškerý plyn a ropu. Sakra, a z čeho bude ta Ukrajina válčit, když nebudou mít naftu do tanku a kerosen do letadel. Ono jde o ten transit, ono nejde o ty dodávky ty Ukrajině. Já jsem přesvědčený o tom, že dodávky do Ukrajiny z Ruska půjdou samozřejmě dál, protože nevím, jak by to... Já vím, že chvilku to chodilo, že vlastně se posílal plyn z Ruska. Do Německa to šlo na druhou stranu zpátky. Do Polska šlo to zpátky na Ukrajinu, jo, a to teďko nejde, když Nord Streamy nefungují. Takže jako podle mě oni samozřejmě si pojedou dál, akorát se zastaví ty kohouty do té Evropy. A tady to bude teda opět ještě... Opět vina Ukrajiny. No jasně. Takže jsme u toho, čeho jsme měli strach už letos. A měli jsme štěstí, že byla mírná zima a že ještě tohle to fungovalo. Protože já jsem tady měl ty odborníky energetický a ti říkali, že kdyby přestala fungovat družba, takže zavře Slovnaft. A Slovnaft nám dodává benzín a naftu. No ten zavře. Promiň, že tě do toho skáču, já to dělám nerad, Vladimíre, ale právě, že německý mainstream vysloveně jmenoval Slovensko, Maďarsko, Rakousko, tyhle tři země,
že nebudou od podzimu dostávat žádný tyhle suroviny. Bude to ještě teda opravdu zajímavý. Tak tady mezi tím přišly nějaké dotazy, tak já se na to podívám. Tady je zase jeden, který je zablokovaný. Mm-hmm. To není, my se tu je neukazuje. Aha. Dobrý den, prosím vás, co se děje v Německu na koupalištích? Pozdravím, Mirek. Mm. Mirku, děkujeme, my jsme o tom mluvili. Ano. Před vysíláním, a protože jsme těch informací měli tolik, takže se tomu Zdeněk vyrází teďka. Mm-hmm. Takže samozřejmě, jak jsem říkal v první části pořadu, tak tím, že je pěkný počasí, tak jsou opět otevřeny ty veřejné plovárny, bazény. A v Berlíně například, v Neuköllnu, tam je Kolumbiabad, to je takový, řekněme, centrální obrovský bazén nebo koupaliště. Většinou jsou samozřejmě okupovaný tyhle ty koupaliště mladými přistěhovalci, kteří tam samozřejmě mezi sebe jako většinu od nich lišících se lidí nepustí mezi sebe. Já jsem za 15 let nebyl ani jednou v bazénu. Jednou jsem byl a tam to nešlo vydržet díl jak 5 minut. Oni prostě tě vyštípou pryč. Takže teď, když začala jim ta sezóna a je jich tam hodně, no tak samozřejmě tam dochází ke konfliktům. A dochází tam ke konfliktu hlavně mezi nima. Protože když se tam Syřani střetnou s Čečencema nebo Afgáncema, nebo já nevím, jak oni to mezi sebou všecko mají, tak jsou tam bitky. Jo? A jsou tam opravdu bitky takový, že... Na krev, ale to nejsou jednotky lidí, to jsou desítky, někdy i stovky lidí. Teď to byl Kolumbiabad, teda v Neuköllnu v Berlíně, v Drážďan, Kolumbiabad je, myslím, zavřený teďkon už, protože nevědí si s tím vůbec rady, takže oni zavírají ty koupaliště, aby prostě k tomuhle nedocházelo. V Drážďanech byl taky obrovský problém, přitom ještě před rokem 2015 jakoby tam žádný problém nebyl, že jo, nebejt tyhle z super migrační politiky a další města. Prostě je to celoplošný. Je toho hodně a dokonce ta Nancy Faeserová, ta německá ministryně vnitra, tak ona teďkon požaduje, aby na těch veřejných koupalištích hlídali policajti pořádek. No, jenomže milou paní ministryni poslali policejní odbory do jistých míst a řekli, že rozhodně tohleto jako nepůjde a nejde, že od toho tady policie není. Takže další vlastně z těch bazénů zavřel taky a odůvodnili to tím, že je tam riziko jako roznášení nějaký nákazy nebo něčeho, takže je to vlastně zdraví nebezpečný, takže to museli zavřít, jo. Je to samozřejmě vymyšlený, jo. Prostě oni nemají ty kravály a ty randály a tyhle ty bitky a ty nepokoje a ty pranice, ty jsou na denním pořádku. Už se to vymklo kontrole, nejde to uhlídat a opravdu nezbylo nic jiného, než to zavřít. Ano, to není jenom v Německu. Já jsem se dočetl, že podobné problémy mají na koupališti a bazénech i v Nizozemsku, kde dokonce museli těm plavčíkům vydali osobní kamery a jsou tam připraveny nějaký sekuritáci, protože policie taky do toho nechtěla jít. A psali tam, že v případě, že se to neuklidí, že to taky budou muset zavírat. Jo, takže to je ve Francii, v podstatě to už tam o tom mluví i politici z Evropské unie, že tam ve Francii probíhá v současné době rasová a náboženská občanská válka. A ta se bude postupně přelévat a přelévá se do dalších a dalších zemí.
například ve Švédsku, tam už jsou města, třeba Göteborg, který už ovládají plný ty specifická z Velká Británie, tam už ovládají 8 největších anglických měst. Takže to, před čím jsme my tady varovali v roce 2015 v Rádiu Svobodném a byli jsme nazýváni konspirátory, dezinformátory a já nevím čím ještě, tak se naplňuje. Mm-hmm. Zase se naplňuje to, co my jsme tady prognózovali. A Zinku, ono to nebude končit jenom těma bazénama. Mezi náma já do bazénu nikdy nechodil. Jo. Nikdy jsem nechodil, já jsem chodil do bazénu povinně s gymnáziem, když jsme tam museli nějaký poznaky plnit a plavali jsme. Jinak já tam nechodil zásadně, protože a jelikož se tam dali chytit všelijaký kožní nemoce a molusky a plísně a takové věci, a taky mě to tam nebavilo, že jsem si připadal jak rybička v takovém tom velikém poháru, takže jsem radši chodil na jezera, tak já jsem byl z kraje, kde jsme měli spoustu písníků, jo, spoustu vody, takže my jsme do těch bazénů neradi chodili. No, takže asi takhle. Ale na těch, máš pravdu, jako v těch bazénech to opravdu jenom nezůstane. Já jsem moc zvědavý na to, jaký bude třeba letošní Silvestr, protože víme, co se dělo teďkon, že jo, když byl po těch dvou letech, co vlastně nemohl být, jo, to vypadal, půlka Berlína vypadala taky jak válečná zóna a má to stejného jmenovatele, prostě nedomestikovaný, nepřizpůsobený tyhleti, ono se nedá říct migranti, protože spousta mezi nimi už co se tam narodili v tom Německu, jo, oni říkají s migračním pozadím, teda jako Němci, jo, mit Migrationshintergrund, oni mají takový debilní prostě slovní spojení na to, já to nechápu, jako kde na to chodějí, ale prostě je to tak. A já si myslím, že právě ta Francie, nebo já se obávám, že ta Francie ukázala vlastně tu sílu, nebo část té síly, že jo, to byl jenom manifest, jenom taková malá ukázka, demonstrace, že ukázala tu sílu, no a v podstatě ukázala jednu věc, a to je právě to, jak říkáš ty, ono stačí, ono jich nemusí být většina, ono jich nemusí být ani ku poměru třetina, ani čtvrtina, ono opravdu jich stačí pár stovek nebo pár tisíc a ty dokážou udělat prostě takové věci, o kterých se jako tady lidem nesnilo. Z historie je prokázaný, a píše o tom Bill Warner, že jakmile se infiltrovali muslimové do některé země a získali tam 10-11% ze všech obyvatel, tak byl nastartován nezvratný proces islamizace právě proto jejich pohrdání smrtí, nesmiřitelností a bojovností. A teď si vím, že ve Francii už jich je okolo 15%, možná víc, takovej Marseille, tam už je většina těch muslimů, co jsem se dočetl. A nedávno zemřel Milan Kundera, který říkal, že už ve Francii se nedá žít, že si připadá jako někdy v Africe, jo? No, tam je to ale trošku, já jsem někdo koukal na jeden zajímavý dokument, nebo spíš to, ne, to byla politická debata. A tam je to daný tím, tou koloniální politikou. No samozřejmě, protože oni mají francouzské občanství. Ano, protože oni i tam, v těch někdy, v těch svých, že jo, tam, kde oni si udělali ty kolonie v té Africe, tak i přímo v té Africe oni dostávali francouzský občanství. Mají francouzský občanství, protože tam spravuje jejich ty ostrovy tam, jak měli, tak spravuje jejich bankovní systém Francouzská národní banka. Je to tak. Taky musí dát francouzský občanství. Takže oni sice mají francouzský občanství, umějí francouzsky, protože tam se mluví francouzsky jako úřední řeč, ale jsou to muslimové. A to je ten problém. Tak jdeme, Zinko, na další ten. Dobrý večer, pánové. Jak zlikvidovat konkurenta USA, Evropu? Skvěle popsal Wolfgang Bittner v knize Dobytí Evropy Amerikou. Je to odzdrojované, tedy žádný paskvil. Jinak pan Kratochvíl včera naznačil, že se na podzim budou dít věci.
Víme něco konkrétního? Děkuji a přeji všem pohodový letní večer. Zdraví Jiří Langmajer z Horního Bezděkova. No, nic určitého nevím. To neví ani Ivan Kratochvíl, ale politologové předpokládají, že se bude zhoršovat ekonomická situace Evropy a ekonomická situace lidí natolik, že by to mohlo rozkývat zatím jakoby zdánlivě kamenný a nepostižitelný evropskou věrchušku, to znamená Evropskou komisi a Evropskou radu Evropy. Mm-hmm. Takže tam by mohlo začít takovýto rozpad zevnitř. A na to mě, tohleto měl na mysli Ivan Kratochvíl, není sám. Protože o tom mi tady už mluvil politolog Oskar Krejčí, který to nevylučuje. On neříká, že to přijde, ale nevylučuje, že se bude právě na základě těchto všech událostí kolem, takže by tam mohlo začít to vnitřní pnutí a jakmile se začne na podzim topit a nebude čím, tak se budou dít věci. Hmm. K tomu ještě bych připočítal tu smlouvu z WHO, která má být podepsána. A o tom jsme taky nemluvili. O tom jsme taky nemluvili, protože to jsou témata, že jo, na delší povídání, ale to je v podstatě konec suverenity a svobody. Ano. A ještě jedna věc se k tomu váže, a to například šílená cenzura, se kterou přichází novými nařízeními Evropská komise, kterou ještě ke všemu stvrzuje, podle teda aspoň Jourový, tím, že jako předpokládají, že vypnou Twitter. Jo? Mimochodem, Zuckerberg má už náhradu za Twitter. Počkej, teď Twitter koupil Musk? No právě proto. Protože tam už teď na tom Twitteru si každý může opravdu psát. Ano, ano, to mu dá svobodu. A Jourová řekla, že se prostě Evropská komise s Muskem nedomluvila a že nemůže na evropský půdě Twitter vlastně jet podle pravidel, které jsou nastavené v Americe, teda že si každý může říkat to, co chce, a že každá země Evropské unie, členský stát má omezení, no a pokud to prostě nebude chtít akceptovat, jakože Musk to samozřejmě akceptovat nechce, protože tady jde o, že jo, o cenzuru vysloveně, no takže Twitter zakážou. Jo. No a Zuckerberg má právě tu novou síť, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, ale to nevadí, je to podobný, je to obšlehnutý Twitter, ale je to zase Meta. No a lidi, kteří první, co se tam přihlásili tady v Evropské unii, ještě není možný jako nainstalovat, ale v Americe už jo. A okamžitě stížnosti, že tak, jak byli zvyklí lidi psát na Twitteru, tak najednou prostě blokace, smazání, blokace, takže cenzura jako blázen, a ty lidi jsou jako říkali, že prostě ne, že jako na Twitteru zůstávají. Ale v Americe, my tady o to asi přijdeme. Takže ono se bude dít hodně věcí. Bude se hodně dít věcí, ano. Jdeme na další. Dobrý večer, pánové, mám takovou otázku do pléna. Věděl obyčejný německý občania, že žijou na náš úkor, že jsme nutěni od nich nakupovat našu vlastnou lacnou elektrinu za těžké prachy, že nám predávají ruský plyn za několikanásobok toho, za kolko jsme ho kupovali to vtedy priamo od Ruska, že nám posílají jich druhotriedné a treťotriedné výrobky za drahšie, jako oni sami si je koupí, ty je kvalitné, že tu pracujeme v podnikoch, které vlastní jejich spoluobčania za zlomek sumy, které zarobí Němci u tých istých zaměstnavatelů. Isté politici a tí podvodní biznismeni to vědí jistě. Ale můžu to tušit obyčejní Němci? Vopřed děka za úvahu. Slavo Kiš z Komárna. Tak, já na to odpovím, jestli dovolíš jako první. Jo, protože to je pěkný dotaz a naprosto se hodí. Já jsem se právě na tyhle věci spoustu Němců ptal. Oni tomu nevěří,
Oni o tom vůbec, za prvý o tom vůbec nic neví, za druhý tomu nevěří, protože jak by mohli přece Němci nebo jejich německý vedení být tak zlí, že by někoho takhle jako okrádalo nebo prostě podvádělo, to nejde. O korupci nechtějí slyšet teda ani slovo, ale to byly názory tak 2-3 roky dozadu, jo. Možná dneska už to vědí, ale dřív vůbec si to ani nedokázali prostě připustit. Nechtěli. A nechtěli. A to je přesně ono, nechtěli. Oni žijou v té své bublině, že jo, ideový, jo, to není ideologie, to je idea, ideový prostě, ale teďkon z ní hodně vystupujou. Ale já si myslím, že tohleto není téma pro obyčejného Němce, jo, jako který by s ním jako posunulo ho někam v rozhodnutí. Jo, bohužel, protože netýká se to jeho, jo? Ano, ano, protože Němci, jako skoro většina lidí na světě bych řekl, tak se zajímají o problém, až když se jich přímo dotýká. Ano, ano. Kdo dělal komunální politiku, tak mi to potvrdí. Já za 16 let to mám teda naprosto zmapované. Na schůze veřejného zastupitelstva, když se jednalo o penězích, tak tam nikdo nepřišel, ale jakmile se začaly dělat rekonstrukce ulic a infrastruktury, tak tam z té ulice, kde se to mělo týkat, tak tam byli všichni. Protože se jich to týkalo přímo do slova a do písmene, tak tam byli všichni. Ale když se na ten problém zeptal obyvatel z vedlejší ulice, kde už to ještě nedělali, tak jim to bylo jedno. A tohle to je přesně postoj těch Němců. Říkám, jsou lidi úplně stejní. Protože málo vůbec v současné době je zděnku mezi lidstvem, a teďka mám na mysli lidstvo jako celé, málo altruismu, to znamená vcítění se do toho druhého. Ano. Jo, je to záměrně atomizovaná společnost, hrabání si nebo žití na vlastním písečku. Vidíme to i na tom, jak se stavějí zdi neprůhledné, vysoké, to se dřív nedělalo. Já když byl malej, tak mezi varáčkama byly plaňkové ploty a mezi nimi byly ještě díry, aby jsme si tam děti mohli jako žřebíky vytáhli, jsme postrhli. Dneska to jsou, podívej se tady vedle u nás, to je dvoumetrovej plot stvárnic. Tamhle jinde. Takže ti lidé jsou záměrně atomizovaní a oni neumí, nechtějí, ani to nenapadne, aby se zabývali a zajímali problémy, které způsobí jejich vlastní, řekl bych, podnikatelská sféra příslušníkům vedlejšího národa. Jo. Ale, jak jsi správně říkal, oni, jakmile by se jim mělo šáhnout na jejich peníze, průmysl jde do kopru, pracovní místa budou ubývat, tak se Němci bouří. A volí ty, které dřív zatracovali jako neonacisty. Přesně tak. Ono, já jsem ještě slíbil, že se dostanu k Scholzovi, jo? No, tak povídej. Tak jedna věc, anebo můžeme vzít klidně telefon. Tak vyjmeme teď telefon, jo. Když bude krátký, aby si o tom Scholzovi teď zajímavý, aby si to řekl. Dobře. Tak dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer, tady Michal, zdravím vás tam oba. Pane Michale, velmi krátce, jestli můžu poprosit. Ano, to bude krátký. Mně přišel ten dotaz, který jste četli o tom, jestli Němci ví úplně zbytečný a hloupí a alibistický. Já vůbec nepovažuji po žádných Němcích ani jiném národě, aby se o nás staral. Oni nás nenutili, aby jsme jim všechno nadspali až do huby zadarmo. Je to naše blbost, naše debilita, naše neschopnost. Ten dotaz měl jít, co my s tím budeme dělat. Dobře. Dobře. Tak díky, Michale. Díky. Je to vlastní řád, protože dokud si v tom neuděláme pořádek, tak nemáme šanci zvítězit. Je to tak. Tak jo, díky. Mějte se. Naschle. Tak ono to je pravda, ale jenom z části. Ano. Jenom z části. Protože
lidské společenství a vůbec pokrok lidstva nebyl způsobený tím, že by se to někdo omezeně tady, my jsme si to způsobili sami. Ano, ale ve spolupráci s někým z toho vedlejšího národa. Mm-hmm. A tam jsou zaměstnaní lidi. A ty to věděli a mlčeli. Mm-hmm. Ten lidstvo se vyvíjelo dohromady. Takže, ale to, co jsme, že jsme ze sebe nechali udělat kolonii, tak to je pravda, ale my jsme jako lidi proti tomu nemohli nic dělat. Tohle je problém. Protože můžete proti tomu žvát, nadávat, ale jestliže si věrchuška, kterou si neprozřetelně zvolíme, usmyslí, no tak taky udělá. Hmm. Tak teď tomu Šulcovi. Jenom k tomu telefonátu krátce, největším problémem je korupce. Korupce, ano. Která se tady neřešila, neřeší a doufám, že už se konečně někdy řešit začne. Protože vidíme to na Německu, kam ta korupce vedla, ta korupce nás provází celou dobu od roku 89 a ta korupce je hlavní, ne viník, ale hlavní příčina toho, že jsme tam, kde jsme. Ta korupce je na všech úrovních a nikdo s ní nikdy nic pořádně neudělal. Tak, takže to je odpověď na tohle a k Scholzovi. Scholz, když jsme se tu bavili o těch problémech spojených s migrací, tak já jenom připomenu, že byl před pár týdny v Keni a že slíbil, že do Německa přiveze odtamtud 250 tisíc lidí. Mladých mužů. Údajně jako kvalifikovanou pracovní sílu. A druhá věc, která se týká Scholze, už uvnitř německý SPD se hlasitě hovoří o výměně Scholze jakožto kancléře, protože Scholz je vnímaný jako slabý a jako v podstatě člověk, který ten úřad jako nemá, nezvládá. Jo? Mm-hmm. Takže i taková je ta situace právě v tom Německu, co se týká teda té politiky vysoký. Tak vám podívám se, jestli tady máme další SMS-ko. Máme. Nedávný audit amerického kongresu odhalil spoustu podezřelých transakcí, mimo jiné platby firmě Atlantic Diving Supply. Za co asi kongres platil firmě specializující se na podmořské práce? Hmm. Podívejte se na video ABJ s Katrinou Dostálovou, kde to probírá. Zdraví Petr od Mulhouse asi. Asi. No, takže já Kateřinu Dostálovou neznám. Mě to jméno něco říká, ale... jestli to není nějaká bývalá poslankyně Dostálová. Je to možný. Je to možný. Ale o tom, kdo to udělal, není pochyb. Prosím vás, proč padla po 46 dnech nejkratší britská premiérka v historii britské koruny? Ano. Jo, nikdo nebyl kratší dobu. Hmm. Protože normální SMS-kou nezafixovaným nebo nezakódovaným telefonem hned po tom výbuchu těch Nord Streamu napsala Bidenovi splněno. Mm-hmm. No, tak je to jasný. Jo, takže to se potom proniklo do anglického tisku. No a ona byla nucena odejít, tak tady není o čem řešit, o čem hovořit, to jsou jenom výmysly. To je něco podobného s tou polskou, ukrajinsko-polskou jachtou jako Grivice kdysi. Je to přesně tak. No ale to je Scholz, prosím tebe, tak ono se to s ním klepe. Se Scholzem se to... On je strašně slabý. Je. A on je směšnej. Mm. Já bych ti mohl ukázat video, kde on si prostě dělá jako z plynu a z ropy a z těch věcí srandu. On se tam směje, ale fakt jako klaun, jo. To je jako v nějakým veřejným pořadu, to je prostě... No asi jako Fiala u nás. Ale on je kancléř
Německa, na kterým v podstatě jako stojí celá Evropská unie. I sami Němci přiznávají, že jsou to Němci, kdo ovládá Evropskou unii. Oni sami Němci už to přiznávají. Jo? Ano, je to tak. A je zajímavý, že ti, co to přiznávají, tak ti milují Evropskou unii, ale ti, kteří by tu Evropskou unii chtěli zrušit, prostě ji zrušit, tu byrokratickou část, protože to je ta, to je ten nesmysl, že jo, v podstatě ti jsou jako... A teď mi to vypadlo, jsem se to zamotal. Že jsou v podstatě jako střícní k té, existenci té Evropské unie. Tak, tak. Jo. Ovšem, oni jsou střícní, já jsem tak něco četl tam. Oni, a mluví o tom třeba i naše SPD, z ústy poslanců a Tomia, že oni nejsou proti evropskému evropské spolupráci, ale oni jsou pro spolupráci něco, jako bylo Evropské hospodářské společenství. Ano. Protože to bylo ideální. To bylo společenství, kde nebyli mezi sebou cla, byl volný pohyb, obchod a všechno, ale nezasahovalo to EHS do z vnitřních struktur suverénních jednotlivých států tohoto spolku. Ano. A pro takovou Evropu a takovýto svazek evropských bych byl taky. Jo? Ale aby nám nařizovala nějaká Evropská komise, jaký máme 60 až 70% zákonů musíme přijmout, ať se nám to líbí nebo nelíbí, že nám to nařídí nějaká přiblblá Evropská komise. Nikým nevolená. Nikým nevolená, takže asi takhle. Je to tak? No, takže tady je ten rozdíl, no, mezi tím, mezi evropským společenstvím suverénních, svébytných, svobodných států, ano, a Evropskou unii, která chce tu Evropu de facto zničit. Přesně tak. Tak, já si myslím, že takovou Evropu bychom tady klidně oželili. Jo. A já myslím, že taková Evropa stejně brzo, to je otázka, ale skončí rozhodně. Já jsem přesvědčený o tom, že se jim to začne hroutit. Už začalo. A už se to začalo přesně tak. No a teď je poslední věc. Co říká Zdeňku, prosím tebe na to, že jsem se dočetl, že pan Stoltenberg končí. A skončí u funkční období. Jo. A víš, koho by rád viděl jako svého nástupce? No, to myslím. Ursulu von der Leyen. Já jsem si říkal, výborně, tleskal jsem si. Ona, ta Uršulka, to je taková šikulka, která zničila pomalu Bundeswehr. Bundeswehr se to bude, ne Reichswehr, jo? Bundeswehr, jo. Já jsem chtěl říct Wehrmacht. Já si to občas taky spletu. Protože nejdřív to byl Reichswehr před druhou válkou, jo? Potom to byl Wehrmacht, teď je to Bundeswehr. No takže by mohla zničit i na to. Jo. Ona zničila teda tři ministerstva, ona byla na třech ministerstvech. Teď se mi Jízda smeglich. Ona byla až unmeglich, jo? Protože zlikvidovala ministerstvo pro rodinné záležitosti, zlikvidovala ministerstvo obrany. Já jsem měl tak tajně doufal, že zlikviduje i Evropskou komisi, když jí předsedá. Tam nevím, ale kdyby opravdu vystřídala Stoltenberga v NATO, kdyby to tam zlikvidovala, tak jako ty ministerstva německý. Já bych se vůbec nezlobil. No, já jsem se dočetl, už je tam jimi, já jsem se dočetl z Jenku někde, že německá armáda má strašně málo funkčních letadel, většina těch letadel jim nelítá, protože jim chybí náhradní díly. To už bylo právě za dob, kdy tam dělala ministryni Ursula von der Leyen. A jako od té doby se to vůbec nějak nehnulo. Jo? Je to pravda, no. Oni vůbec, ta, jako německý Bundeswehr, jako armáda jako taková, je prostě v katastrofálním stavu. Jo? A další věc jsem se dočetl,
A to jako na našem mainstreamu, a ne na mainstreamu, to jsou takový ty vojenský servery, jak jsou, já nevím teď, jak se to jmenuje. Vydalo se 20 německých leopardů na polské hranice v rámci toho boje. Jo. Ale oni tam byli jenom 3. Tam ty ostatní se jim nějak porouchali po cestě, protože se jim rozbíjeli čerpadla, palivová čerpadla, která měla být už dávno vyměněná, takže se zadírala, jak to stálo. Jo. Takže jestli by jim chtěli s tímhletím jít bojovat, tak potěš pán Bůh je. No, chudáci ty vojáci. No, mě chtěli to, ono se to teď končilo, jako, jak říkám, německý mainstream media to píšou jasně, prostě 1000 v rámci jenom týdle protiofenzívy, 1200 tanků, těch různých obrněných vozidel, že jo, mezi těma ty leopardy, mardery a já nevím co všechno, šrot, šrot, šrot. A ještě poslední věc jsem se dočetl, že polská armáda má taky leopardy dvojky. Má. A dokonce uvažovala, že by je půjčila i s posádkama jako dobrovolníky ukrajinské armádě. Mm. Všichni ti členové těch posádek, těch zvažovaných leopardů, tak dali výpověď z profesionální polské armády. Jo, se nedivím. Takže jako. To by se tam všeli dát zabít, že jo? No, tak jasně. Takže vážení přátelé, naše povídání se Zdeňkem uteče vždycky jako voda. Já si myslím, že jsme vám řekli dost informací, které byly k poslouchání. Mm-hmm. A já se s vámi už musím rozloučit. Děkuji Zdeňkovi za návštěvu tady ve studiu. Je to skvělý. Jo, já to mám taky moc rád. A zase si tak zhruba za měsíc to zubakneme. Určitě, určitě. Tak jo, pěkný dobrý večer a dobrou noc. My si dáme ještě Karla Gotta a Hej páni, končilé, to jsem nedohrál kvůli přestávce. A poslouchejte ty slova. Tahle ta písnička totiž byla za minulého režimu na Indexu a nesměla se v rádiu hrát. Taky zahrajeme my.